Hezké odpoledne, dámy a pánové, vítejte v Brně, vítejte ve světě Dagmar Trcelové, vítejte na Jižní Moravě. No, po 20 letech jsme se vrátili do Brna, takže super, jsme spokojení. Já jsem rád, že se opět po roce setkáváme na vaší konferenci, tedy konferenci NN. Vypadáte ještě lépe než před tím rokem. A to se nám zatím líbilo nejvíc. Lidi. Že poznám lidi, s kterými denně komunikuju po telefonu osobně zase. NN je pro nás určitě srdcovka, proto jsme si všichni nakoupili oranžové květy na ruce. Ty, co jsou tady dlouho, se asi budou pamatovat a budou vědět, o čem mluvím. Mám oranžové srdce. Přeju všem hodně obchodních úspěchů a těším se, jestli uvidíme zase někdy příště. Těším se na večerní program, na tanec a samozřejmě na to, že si pohovořím s kolegy, s přáteli, s kterými jsem si dlouho neviděl. Asi to největší vítězství je nábor a práce s nováčky. Vítězství pro mě to, že obchodní síť bude zkrátka úspěšná. A dožil jsem se konce roku, tak to je vítězství. Konference byla skvělá, moc jsem si ji užil jako každý rok a moc se těším na to, až budeme znovu vítězit.